Ahoj kolego rybáři, já se jmenuji Honza Karpkler Hubka a dneska bych vám za společnost Mimvardy rád odprezentoval jednu z našich opravdu zásadních novinek, kterou je bez pochyby tahleta luxusní uhlíková vnadící tyč Carbostick XL. Tahle ta karbonová tyč při svý dílce 92 cm váží pouhých 86 gramů, což nám zabezpečuje bezproblémový, spolehlivý, přesný a dlouhý vnadění bez rizika namožení svalů, namožení lokte nebo nějaký další únavy. Tahle ta luxusní kobra je dodávaná ve stejně luxusním transportním obalu, který je z neoprenu. Tahle vnadící tyč je, jak už jsem říkal, vyrobená z uhlíku, ale navíc pro zpevnění je ještě potažená vrstvou střiká krzvou vln karbonu, díky čemuž je ještě odolnější a pevnější. Carbostick má vnější průměr 30 mm a vnitřní 29 mm, což nám zaručuje to, že s ní bez problémů můžeme krmit jak domarolovaným, tak sériově vyráběným a prodávaným bojlísem. Co se mi na této kobře líbí, je oblast, která je vlastně pogumovaná, zdrsněná a která zaručuje jistý a pohodlný úchop. A určitě bych rád zmínil pár postřehů z praxe. V dobách, kdy jsme ještě používali klasický plastový kobry, klasický bumeranky a různý jiný typy těchto kober, tak jsme do práce jezdili pomalu s tenisovým loktem, kdežto v době, když přišly na trh tyhle uhlíkové kobry, tohle to všechno odpadlo a díky jejich váze je to krmení s nima přesnější, jednodušší a elegantnější. Jedinou nevýhodu, kterou bych zmínil u uhlíkových kober obecně, která platí pro všechny tyhle ty kobry, je jejich trošičku vyšší hlučnost oproti těm plastovým, která se dá ale poměrně snadno eliminovat. Doporučuji si vždycky bojlíc předmáčet nebo do té kobry nabrat trošku vody a pak ji následně vylejt a tím se ta hlučnost výrazně jako sníží, až dá se říct eliminuje a potom se jedná opravdu o luxusní produkt, bez kterého si nedovedu své současné kapraření vůbec představit. Takže Carbostick XL.